Přeju vám krásný den. Jmenuji se Jan Holejšovský. Řadu let pracuji jako coach a lektor manažerských dovedností. Stejně jako neexistují na světě dva stejní lidé, neexistuje jedna univerzální cesta k úspěchu. Můj přístup v koučování se proto zaměřuje na hledání té vaší jedinečné cesty. Úspěch firmy nebo podniku záleží do značné míry na lidech. Na jejich motivaci, na kvalitě komunikace, na vztazích mezi nimi. Spokojený pracovník určitě podává lepší výkon a zůstává věrný firmě po delší dobu. Proto rád pracuji s reálnými týmy, kde s vyšší efektivitou komunikace a spolupráce se dostavuje synergie a s ní i pocit úspěchu a dobře odvedené práce. Rád se s vámi osobně potkám, domluvím, co konkrétně v dané situaci potřebujete a případně vám předvedu ukázku své vlastní práce. Více informací o mně najdete na stránkách almacon.cz.